Čo si vydá? Kašera, dneska je to s litériu. Kurva, já se nepodíval, koliká ty je to díl, to je jedno. A to je jedno. To, ty krásu, ten jede hard, ten jede hard. Kdy viděl? Jsem sva, to ještě nevím. A někdy určitě, jo. Bazalko, pojď ke mně. Si s ní hraju. Vcíp. A few moment later. Oh, damn. Wow. Oh, ty kráso. Ty ty kráso. Hlavně si dát pozor. Lol. Jo. Kurník, umři. To je žrout. Ty hajzle. Kam si utakná, jo. Uříznutí jelena, jelena, jelena. Oh. Ty čupko! Oh fuck. Oh, ona. Jo, taky to dopadá, když se soustředíte. Oh damn. Koukněte na profesiona. Oh! Ty kráso, co to bylo? Ty krás. To je hajzlík. Lol, co to dělám? Já chci potom velkým. No tak. To taky nebylo špatné, no. To si děláš prdel, ne? Gogoman mě zabil. Jo. Jinak moc teďka nevím, kdy vyjdou videa, protože ve čtvrtek jedu se školou na školní výlet. Asi nějaké videa budu muset pretošit. A první týden v červenci jedu k mámě na 4 dny. Takže videa asi nebudou vycházet, možná. To ještě napíšu na moji fanpage, kterou máte jinak v popisku videa. Nemáte na ní odkaz, ale máte na ní jméno, takže když si to na FB vyhledejte. Tam. A taky udělám na konci června asi info. Abyste byli nějak o tom informovaní. Pojď. Oh, ne. Sakra, mě si to blbě ovládá. Takže tak. Abyste to věděli. Nějaký gůl. To je čelo. Jo, nějak vany teda. Tak.
No jo. To vidím to jméno, jenom kdybyste se ptali, proč to teďka říkám. No. To musíme dneska překonat. Co je překonáme? To je jedno. Co to bylo, kurní? Můžete mi říct, že... To je jedno. Jinak už se blíží 50 odběratelů, za co vám moc děkuji. Ano, blíží se, já vím. Ve škole se to teďka hodně řeší mezi mnou a tak dále. Řeší hlavně teda můj channel, jo, protože... Kurník, proč ne, že? A to ani dá nereším, jo. Jinak, jestli se ptáte, proč Tonda, teda společný kanál, teda už není společný, se jmenuje jinak, tak to jméno vám nebudu říkat, to si vyhledejte sami, nevím, je úplně jedno. Ale Tonda si přejmenoval kanál, tak abyste to věděli. Jinak má 24 odběratelů, docela úspěšné video. Teda tabletový ještě tolik ne, ale ty na počítačový jo. V těch tabletových ještě má co zlepšit. A vím, o čem mluvím. Když tak se můžete kouknout. Máte ho i v těch kanálech doporučen. Takže tak. Abyste to věděli, kanál si najdete sami, já tady nebudu mu dělat reklamu. To já takovýhle nejsem týpek, který dělá reklamy, jo. Občas řeknu odkazy. No, tak můžete. Čudu. Já se s váma loučím a čau.